Já si jenom začnu tím, že řeknu, že já mám podobný video v angličtině, tak kdo chce se podívat v angličtině je vítan, ale mám na srdce ho dělat i v češtině. Tam jsem vysvětlila víc o sobě, já jenom řeknu, že se jmenuji Irit a že učím biblickou hebrejštinu a mám na srdce hodně přiblížit vlastně Bible věřícím a taky, aby víc chápali Izrael a význam Izrael v Biblii. A to je tak všechno. Takže když začnu do toho motat, tak pak to dělám několikrát. Takže dneska budu mluvit o svátek Troubení. To je vlastně Roš hašana v hebrejštině a slavili jsme to minulý týden. To je svátek, který myslím si, že v křesťanských kruzích vůbec nemluví se o tom, nikdy jsem nesetkala s tím moc, že by to křesťany slavili a myslím, že je to škoda. Myslím, že je to hodně důležitý svátek a chci o tom mluvit i o význam Troubení a budeme do toho, budeme číst verši a kdo chce se opravdu učit, tak doporučuji vzít sešitek a prostě začít psát ty verši a moc vám doporučuji moc jako čisto sami. To znamená sami to zkoumat, nebrat to, co někdo vyučuje na internetu, ale opravdu zkoumat a učit se to sami a modlit se za to a vidět prostě Boží plán v tom všem. Takže půjdeme do svátek Troubení. Svátek stánku bude za 2 týdny. Takže první verš, který o tom mluví, máme Levitikus 23-24. Mluv k synům izraelským takto. Ani se vezmu brejle. Dovolíte? Mluv synům izraelským takto. Měsíce 7. v první den těhož měsíce budete míti odpočinutí. Památku Troubení, shromáždění svaté držíce. Já si myslím, že jsem asi vzala taková ta kralická Bible, ale to nevadí. Je to Levitikus 23-24. A taky to najdete numerom 29.1. Měsíce pak 7. v první den jeho shromáždění svaté míti budete, žádného díla robotného nebudete dělati, to je den Troubení vašeho. To je docela hezký jazyk. Každopádně, takže to je svátek, který Izrael měl slavit, to je přikázání, které Bůh dal Izraelitům už na poušti a je to svátek, který Izrael měl slavit v 7. měsíce, což je vlastně teď, ten 7. měsíc. Tak, když budeme chtít pochopit vlastně celý ten význam toho svátku, protože není o tom moc řečeno a je to takový trošku tajemný svátek, ale je velmi důležitý a doporučuji vám zůstat až do konce, protože pak pochopíte přes ten význam toho šofáru, tak pochopíme, co ten svátek vlastně znamená. Takže ukážu vám šofár, jo, určitě to znáte. A to je důležitý slovo, naše první slovo v hebrejštině pro ty, co neznají, protože to je vlastně to nástroj, na které se mělo troubit na tom svátku. Vlastně den Troubení. První význam, který najdeme, je shromáždění. Najdeme to v numeru 10.1-2. Tak jestli já zkusím číst kralickou Bibli, tak vy si byste měli naučit hebrejskou Bibli, že jo? Takže i mluvil Hospodin k Mojžišovi, říká, udělej sobě 2 trouby stříbrně, dílem taženým uděláš je, kterýž užívátí budeš k svolávání všeho množství a když by se mělo hnouti vojsko. Okay. Jste pochopili, ale každopádně je to shromáždění a zároveň příkaz k pochodu. Velmi důležitý, že to troubení. Je pravda, že tady to není tu ten šofár, ale to byly vlastně stříbrní trouby, ale přesto můžeme vidět ten akt troubení, že to znamená shromáždit. A to je důležitý, to uvidíme potom i v Novém zákoně. Vlastně, tak jdeme dál. Tak, další důležitý význam je válka. Válka. Troubení na šofár znamenalo shromáždění válka, přicházející válka, shromáždění právě k účelu bojovat, velice významný v dnešní době, když bojujeme tady, jak víte, v Izraele. A když já to můžu srovnat, tak já vám řeknu třeba příběh, nebo příklad. My jsme byli na oslavu narozenin před pár dní s rodinou a
Uprostřed té oslavy najednou byla sirena. Nevím, jestli znáte ten zvuk, jestli uvidíte na YouTube nebo na různých těch videích, tak najednou sirena znamená to, že musíte všechno pustit a běžit do krytu, což bylo vedle. A právě ta sirena, já nechci ji jako srovnat se šofárem, ale v něčem je to podobný, že vlastně, když slyšíte ten alarm, když slyšíte ten šofár, to znamená běžet, to znamená válka. A v tomhletom významu ten šofár je trošku podobný. Že když slyší zvuk polnice, když je slyšet zvuk šofáru, to znamená, že válka se přibližuje. Takže numero 10.9. Když vyjdete na vojnu v zemi vaši proti nepřítele sužující u vás, s přetroubeným troubití budete v troubení a budete paměti před Hospodinem, Bohem svým a zachování budete od nepřátelech svých. Takže to troubení, ještě tam je zajímavý, že je to slovo paměti, což je přesně tak v hebrejštině taky. Mně se líbí ta kralická Bible, protože v některé věci ona má hodně podobný význam, jako snažila být podobná jako v hebrejštině, takže máte tato slovo niskátem. Budete v paměti před Hospodinem. Že vlastně, když slyšíte to troubení, tak pamatujete, že máte smlouvu s Bohem, vy jste s Bohem a on vás zachrání. To sami v Nehemia 4.20, na kterém byste kvůli místě uslyšeli hlas touby, tu se somažte k nám. Bude bojovatí za nás. OK, neřekla jsem dobře. Bůh náš bude bojovatí za vás. Velice důležitý. To polnice, to troubení znamená, Bůh bude válčit za vás. Další důležitý význam je varování. Varování před přibližující nebezpečí. Ezechiel 33.3. A ten vydá meč přicházející na tu zemi, troubili by natroubený a napomínal lidu. Hezky. Takže viděl ten meč, který přichází na zemi a troubí lidi a varoval. Ve hebrejštině to přímo varoval národ. Takže ten, který vlastně jeho roli v Ezechielu, on mluví o tom, že jeho roli bylo stát na bránách a varovat lidi. On vlastně měl koukat a jeho práce bylo koukat na přibližující nebezpečí. Můžeme to možná dneska jako přirovnat k roli proroka například. Ale každopádně viděl, že přichází nebezpečí a varuje lidi. V Jeremia 6.17 je napsaný zajímavý. Když jsem pak ustanovil nad vámi strážce, říká, mějtež pozor na zvuk trouby. Tedy říkávali, nebudeme pozorovati. To znamená, že když on, že ho postavil ty strážní, které měli varovat lidi, když přicházejí nějaký nebezpečí, oni nechtěli poslouchat. Zajímavý. Otázka je, jestli i dneska křesťané a věřící nechtějí poslouchat. Když Bůh varuje a říká, hele, to se stane a oni prostě nechtějí poslouchat. Tak i v Jeremiáši to tak bylo. V době Jeremiáše. Jdeme dál. Další důležitý verš, který mluví o varování, je Amos 3.6. Zdali, když se troubí trubou v městě, lidi se strachem nezbíhá, zdaž, když se má státi v městě co zlého, Hospodin toho známa nečiní? Nic se nemůže stát, aniž by Bůh to dovolil. To je vlastně to je retorická otázka. To znamená, že já bych ještě k tomu přidala, že Bůh, než něco koná ve městě, tak posílá lidi, protože on je milostivý, tak on nedělá z ničeho nic. To zlo nepřichází z ničeho nic, ale on vlastně varuje ty lidi. Ale otázka je, jestli my posloucháme. To je ta otázka. A ještě ta zajímavý taky, jak je napsaný tady, zdališ se troubí troubou ve městě, lid se strachem nezbíhá. To je zajímavý, vzpomínáte, jak jsem mluvila o té sireně, která spustila. Nikdo tam nezůstal. Jo? Jsou lidi, které i když spustí sirena, tak jsou schopni říct, a je mi to jedno. A prostě oni neběhají do ukrytu. A taky může se jim něco stát, nemusí, že jo? Ale oni to neberou vážně. A to je tak trošku jako podobně jako křesťany, když Bůh varuje,
o tom přicházející se soud a oni prostě, jim je to jedno. Nedělají to, co by měli dělat a to je to, co půjdeme k tomu další významu toubení. Tak. Takže já bych řekla, že ústřední důležitý, nebo nejdůležitější bod v celý ten svátek je činění pokání. To je vlastně vrátit se k Bohu. A pojďme přečíst Izajáš 58:1. Volej vším hrdlem, nezadržuj, jako touba povýš hlasu svého a oznam lidu mému převrácenost jejich a domu Jákobovi hříchy jejich. To znamená, že ta touba vlastně volá lidem, čiňte pokání, vraťte se k Bohu. To je nejdůležitější věc, kterou můžete dělat v ten čas. Joel 2:15-16 říká: Trubte toubu na Sionu, uložte pust, svolejte shromáždění. Shromažte lid, posvěťte shromáždění, shromažte starce, shromažte maličké, i ty, jenž prsy užívají. Nechť vyjde ženich spokojka svého a nevěsta schrání své. Jak je důležité zastavit všechno. Pamatujte, jak je napsáno, že v den, kdy přijde vlastně Ježíš, tak všechno se bude jako den Páně napsáno, přijde, všechno bude jakoby normální, lidi se budou brát, vdávat, kupovat a najednou se to stane. To je právě ono. My máme být připraveni na ten den. My máme zastavit a ptát se Boha. Bože, je můj život v pořádku? Vrátit se zpátky, koukat se na svůj život. A vlastně nechat Boha, aby očistil všechno, aby jsme byli připraveni. To je velmi důležité, protože přichází soud. A jdeme dál. Takže další význam tohoto svátku je vítězství a soud. Joel 2:1. Trubte trubu na Sionu a křičte na hoře svaté mé. Nechť se třesou všichni obyvatele této zemi, nebo přichází den Hospodinův, nebo blízký jest. Přichází den Hospodinův. Dokážete si představit, jak strašidelný to bude, až přijde den Pánu. My myslíme, jak je to, samozřejmě my radujeme, jsme rádi, že přijde Ježíš, že se vrací, ale zároveň je to strašidelný den, protože Bůh bude soudit celý svět a my máme na tohleto být připraveni. Velmi důležitý. Další úžasný význam tohoto svátku je vykoupený, vysvobozený zajatců. Máme to v Levitikus 25:9-10. Tedy dáš toubiti toubou, veselé všude 7. měsíce v 10. den. To je vlastně Jom Kipur, to je den smířený. V den očišťování dáš toubiti toubu po vší zemi vaší i posvětíte léta 50. To je vlastně jubileum, kde každý se vrací vlastně do svého domu. A to je velmi důležitý význam v tom, že Bůh, Ježíš, když přichází, tak přichází vysvobozovat. Vysvobozovat nás od hřích a vysvobozovat nás od vládnu tohoto světa. A přijdeme k tomu za chvíli, v Novém zákoně se podíváme, ale to je den chvály a veselí. A tak to je další význam chvály. Pojďme se podívat. Chvály. V den numero 10:10. V den také veselí vašeho a při slavnostech svých a při začátcích měsíců vašich toubití budete v toubí ty k obětěm svým zapálním a pokojným. I budou vám na památku před Bohem vaším, já Hospodin Bůh váš. Pamatujete památku. To je právě ono, když vzpomínáme, a i v žalmech je tam hodně o tom, Bože, vzpomínej se. To, když máme vztah s Bohem a voláme mu, tak je tam o čem vzpomínat. Je tam vlastně, máme společné vzpomínky, máme společnou smlouvu. My nevoláme jen tak do prázdna. A tady je velmi důležité, že když bojujeme a i když veselíme a radujeme se, tak pořád je tam to, že to děláme před Bohem, že Bůh je s námi, že nezapomínáme na to. Další krásný verši právě o chváli je Žalm 98:6. Toubami a zvučnými pozouny hlas vydejte před králem Hospodinem. Radost, šofár. Žalm 153. Chvalte jej zvukem trouby, chvalte je na loutnu a citaru. Zase radost, chvály. Je to den radosti.
Konec konců to, že přichází náš Pán, je naše naděje, je naše radost a na to se nejvíc těšíme. A teď pojďte se podívat na významu v Novém zákoně a jak se to splňuje právě s tím Starým zákonem. Jak se to doplňuje s tím Starým zákonem. Tak, a teď pojďme se podívat do Nového zákona a jak úžasně se doplňuje právě s tím význam Den Toubení. Co znamená šofár? Pamatujete? Co znamená šofár v Novém zákoně? 1. Korinský 15:52. Neboť zatoubí a mrtví vstanou neporušitelný a my proměněni budeme. To je vlastně, můžete tomu říct, vytržený a vstanou z mrtvých a vlastně to je ten význam z toho shromáždění. Máme v tom i shromáždění, i naplňování toho, že vlastně jdeme za Bohem a budeme proměněni. Den Pánův. 1. Tesalonikům 4:16-17. Neboť Pán náš zvukem poňoukajícím a hlasem archanděla a s troubou Boží stoupí z nebe a mrtví, kteří jsou v Kristu, vstanou nejprve, potom my živí pozustavení spolu s ním, zachvácení budeme do oblaků, vstříc Pánu v povětří a pak vždycky se s pánem budeme. Takže to shromáždění, budeme s ním, to proměnění, to celý tu radost, ta událost, které vlastně sejdeme s ním. Jdeme dál. Zjevení 1:10. A byl jsem u vytržení ducha v den Páně i uslyšel jsem za sebou hlas veliký jako touby. Zjevení 8 je vlastně, já nebudu to číst, samozřejmě to je celá kapitola a tam mluví právě o těch 7 polnic touby, 7 šofarot v hebrejštině. A tam mluví právě o soudu. Tam mluví o tom, že přichází soud a co ten soud vlastně, to je vlastně naplnění toho soudu, které vidíme tak v Starém zákoně, tady ho vidíme ve zjevení úplně v tom naplnění. Zjevení 10:7. Ale ve dnech hlasu 7. anděle, když budete toubiti, dokonánoť bude tajemství Boží, jeho zvěstoval služebníkům svým prorokům. Pamatujete to, co Bůh to jako předtím mluvil o tom ve Starém zákoně? To bude naplnění v 7. když zatoubí 7. anděl. A teď půjdeme do té nejdůležitější význam a naplnění toho všeho. Tak a poslední a nejdůležitější, abych řekla, naplnění toho všeho je ve zjevení 11:15. A schválně vám chci to číst v hebrejštině. והמלאך השביעי תקע בשופר, ויהי קולות בשמיים, ויאמרו, הנה ממלכות העולם, היו לאדוננו ולמשיחו, והוא ימלוך לעולמי עולמים. To vlastně vy to vidíte v češtině, že anděl zatroubil, 7. anděl zatroubil, budou silný hlasy na nebi, na zemi a přišel Pán královat a on bude královat na věky věků. Celý ten svátek je vlastně o tom přicházející příchod Pánu. To je to, co vlastně ten svátek znamená. Že když slavíme ten svátek, tak vlastně slavíme příchod našeho Pána. Ze vším to shromáždění, činění pokání, varování a půjdeme na shrnutí, aby jsme to nezapomněli. Tak, pojďte to shrnout. Máme význam toubení. Shromáždění, zmrtvých vstání, varování, válka, činění pokání, vítězství a soud, vykoupení a osvobození zajatců, chvály a příchod Ježíšovo království. Všechny tyhle významy vlastně dají dát dohromadě, že to je to toubení, to je ten svátek, příchod našeho Pána, jak jsme řekli. A já si myslím osobně, že je to velice důležitý svátek, je velice důležitý a hodně zajímavý, že to přichází v dnešní době. My jsme to slavili v Izrael pár dní předtím byla ten útok z Iránu, kde lidi seděli, skoro celý Izrael seděl v bunkrech a čekalo. A já věřím, když to zní hrozně, ale že celá ta válka je určitá jako milost od Boha, aby jsme jako národ, a ne jako my, ale celý svět,
pochopil, že Pán přichází. Pán přichází a my se musíme být připraveni. My musíme být připraveni, protože budou se dít mnohem horší věci, než co se děje teď. A jak máme se připravit? To je ta otázka. Jak máme se připravit na jeho příchod? Tak tady to máme úplně všechno. Krásně popsaný. Máme shromáždit, nemáme zanechávat to společenství, především s Bohem. Se můžeme setkávat s ním v těch našich časech, v pokojích, kde jsme, že jo, ten tichý čas s Bohem každý den, čtený písmo a zároveň shromáždit spolu s jinýma věřícema. Prostě jako připomínat jeho příchod, připomenout jeho skutky a prostě trávit s ním čas a s jinýma věřícema. Máme zároveň vidět, že přichází válka, přichází varování, máme činit pokání každý den, máme dělat pořádek v našich životech, vidět, že jsme připraveni, modlit se, Bože, ukáž, jestli jsou věci, které musím ze svého života odstranit. Například, nevím, závislost na různé věci, vztahy, které tam nemají být. Prostě, víte to, jako když děláte pořádek, ale prostě ten čas, když trávíte čas sami s Bohem, zeptat se, co mám dělat. Chválit ho samozřejmě a radovat se z toho. Konec konců nemáme být smutní a nešťastní, ale máme radovat se z toho. I když jsme seděli v bunkrech, tak jsem tam seděla se svým synem a četli jsme Bible. A prostě jsme viděli, že Bůh nás chrání a Bůh je tam a prostě máme být připravení. Tak přátelé, buďme připravení a další video, které bych chtěla dělat, by bylo o knihu, která podle mě by se mělo číst. A to je kniha Zjevení. To hodně sedí a myslím si, že je vhodná k tomu času. I k tým svátkům, které teď jsou tady v Izraeli. Takže jenom mi dejte vědět, jestli byste radši, abych četla ty verši v hebrejštině. Možná někdo by se takhle naučil něco, protože konec konců určitě čtu líp v hebrejštině než v češtině. Ale dejte mi prostě vědět. A každopádně modlete se za Izrael, modlete se i za Česko, aby za vaše shromáždění, za společenství, aby lidi byli připraveni na příchod Ježíše, aby jsme byli opravdu zaměření na něj. Aby jsme věděli, co máme odstranit z našeho života, aby jsme věděli, co je důležitý, co není důležitý. Takže tak, pokoj všem a ráda vás uvidím na další video. Ahoj. Shalom. מי עוד ייתן לנו חיים, או מי תמיד יגיב ברחמים רבים, מי עוד יאהב ללא תנאים, או מי ומי עוד יוותר כך על חייו בכדי להציל את